Škoda Auto již velmi hojně využívá 3D tisk ve výrobě prototypů a konceptů našich vozů, kde právě potřebujeme tu velkou flexibilitu a schopnost měnit díl za pochodu a v průběhu času. To, že jsme začali tiskárny používat, vzešlo od našich zaměstnanců, konkrétně od našeho inovačního týmu a týmu elektroniků. Pro řadu lidí je to dnes běžný standardní nástroj, který mají doma v garáži, který používají. A mí kolegové, naši elektronici a inovátoři přišli tady s tím nápadem, vyzkoušeli jsme ho a mělo to velmi pozitivní ohlasy. Nejčastěji tiskneme šablony pro plošnou a obvodovou návaznost, ale tiskneme i makety montážních dílů, jako je například zadní skupinové světlo, přední světlomet nebo spoiler pátých dveří. A toto nám výrazně pomáhá v předsériové fázi s rychlejší optimalizací svařené karosérie. Pro samotnou výrobu tým údržby tiskne šablonky pro kontrolu zalemování výlisků. Dříve výroba musela nosit tyto výlisky na speciální kontrolu, ale v dnešní době díky 3D tisku si můžou tuto kontrolu provést přímo u lisovací linky. To šetří nejenom čas, ale i zvyšuje kvalitu samotných výlisků, dá se říct vlastně i výroby. Nejzajímavějším dílem z 3D tisku je vkládaná vložka pro střižné matričky. Tato vkládaná vložka dokáže vydržet až 3000 kusů výlisků při procesu lisování. Během této doby tým údržby může vyrábět její duplicitu z kovového materiálu. Protože jsme údržbáři, tak nejčastěji tiskneme náhradní díly do strojů a zařízení. Jednoznačným příkladem jsou kleštiny a tyto kleštiny používáme při manipulaci koleček do stroje a ze stroje ven. Původní kleština, kterou vidíte tady v mé pravé ruce, je vlastně ocelová. Její nevýhodou byla jednak vysoká cena, jednak poškozovala vlastně ty ozubené kolečka. My jsme ji nahradili výrobkem z 3D tiskárny. Vyrobili jsme to z plastu, cena je výrazně nižší, rozdíl je původní cena 2,5 tisíce, nová cena nějakých 15-20 korun. A další výhodou je to, že ty kolečka nepoškozujeme a ještě paradoxně má větší životnost. V logistice je 3D tisk nebo byl 3D tisk novinkou. Hodně nám pomohlo oddělení PPD s inovačními pochůzkami, kdy nám vlastně otevřeli oči a ukázali potenciál 3D tisku. Nejčastěji tiskneme štítky na sekvenční vozíky, kryty na karoserie na MKD lince. Dodavatelské řetězce se z mého pohledu mění velmi rychle. Je to hodně vidět na linkách, přímé výrobě, různé tvarové podložky, spároměrky. Tam tyto výrobky de facto přestaly nakupovat a údržba, technický servis to přímo tiskne. Nejvíce tiskneme technicky funkční součástky, typicky to jsou náhradní díly do strojů a zařízení. Typicky dodáváme náhradní díly na stroje, které jsou už bez dokumentace, anebo potřebujeme ten díl opravdu polepšit. A pro nás nejsnazší cesta, jak tohle to udělat, je si to sami nakreslit, zkonstruovat a vytisknout, případně vytisknout opakovaně a zlepšovat ten výrobek dál a dál. Nejčastěji tiskneme tvarové díly pro různé přidržovací přípravky nebo grajfry. Tyto díly se vyráběly pomocí obráběcích center, nyní je tiskneme na tiskárnách, je to levnější, rychlejší.
Další takovou oblastí, kterou vyrábíme, jsou tukrovací šablony. Tyto šablony vyrábíme pro vývojové centrum v Česaně na prototypové vozy, na navádění tukrovací pistole. A nejzajímavější díl, který jsme vyráběli, bylo asi maketa pro nanášení lepidla. Tuhle maketu jsme museli rozdělit na více dílů, jednotlivě vytisknout a posléze je slepit dohromady v jeden ucelený díl. Samozřejmě nejčastější jsou díly pro naší potřebu, to znamená pro ty slévárenské formy, kde využíváme možnosti 3D tisku vyrobit takzvané konformní chlazení, což je vlastně chladící kanál, který může kopírovat tvar toho odlitku a dostaneme se tak i do jinak nepřístupných míst. Tisk má obrovské výhody, ale má velké nároky na kvalifikovaný personál, protože bez kvalifikovaného personálu prostě to nikam nikdo nikdy neposune. A tím, jak se bude zdokonalovat ten tisk a budou vyšší nároky na ty jednotlivé produkty a výrobky a komponenty, tak budou nároky i na ten personál, na jeho kvalifikaci a odbornost. A tam já vidím to, na co je potřeba se soustředit. Zaměřit se na vzdělávání vlastně těchto lidí. Bych řekl, že základní kompetencí u 3D tiskárny je samozřejmě obsluha. To je úplný základ a na to navazují už jednotlivé specializace. První specializací, a tou řekl bych, že v současné době hodně opomíjenou a potřebuje se hodně rozvíjet, je část konstrukční, to znamená tvorba modelů právě pro 3D tisk. 3D tisk nám umožňuje naprosto jiné tvary, jiné konstrukce, jiné přemýšlení. To znamená, že musíme připravit odborníky úplně jiným a novým způsobem, než jsou klasický strojaři. A strojírenství jako takové musíme kombinovat s tím 3D tiskem. Druhý směr jsou zase materiáloví odborníci, kteří nám připraví a budou definovat, jaké materiály potřebujeme pro jednotlivé použití, pro jednotlivé aplikace. A třetí směr budou vlastně takový procesní odborníci, kteří budou definovat, zdali daný výrobek bude pouze z 3D tiskárny, či bude kombinován například s výrobkem z CNC stroje. Pandemie COVID byla v případě 3D tisku u nás velkým hnacím motorem a velkým startérem. Předtím spousta výrobních útvarů testovala 3D tisk, zkoušela první možnosti, ale COVID to skutečně odstartoval. Téměř přes noc jsme se zvládli spojit, vytvořit jeden tým a zajistit tisk ochranných pomůcek jak pro naše zaměstnance, tak i pro zdravotníky. A této synergie využíváme bohatě až dodnes. V nedávné době nám 3D tisk velmi pomohl v jedné krizové situaci, kdy z důvodu čipové krize nám chyběl důležitý komponent, a sice přední radar do našich vozů. A díky 3D tisku se velmi rychle podařilo zkonstruovat ochrannou krytku, kterou jsme dočasně do našich vozů montovali a tím zajistili jejich výrobu. A následně už proběhla jenom jednoduchá dokompletace vozů, které mohly putovat k zákazníkům. Bez 3D tisku bychom si takhle operativně neporadili. S nasazením 3D tisku máme finanční úsporu a jsme flexibilnější. To znamená, v případě poškozeného nějakého přípravku jsme schopni si tento přípravek rychle vytisknout. Největší inovací je pro mě změna myšlení lidí, škodováků, v tom, že 3D tisk už si vzali za své a sami přichází z nápady, sami hledají potenciál, jak tento typ aplikace využít a sami přichází s věcmi, které jim následně usnadní život. Budou
budoucnost 3D tisku je v mých očích velmi pozitivní. Myslím si, že 3D tisk se stane standardním pracovním nástrojem, tak jako počítač, vrtačka, soustruh, tak 3D tiskárna bude dalším nástrojem, který bude hodně využíván, převážně pak pro činnosti, které musí být realizovány velmi rychle a velmi operativně. Osobně si myslím a zároveň bych si přál, aby plastový 3D tisk směřoval ještě k větší přesnosti a ke kvalitě použitých materiálů. Věřím, že 3D tisk se stane nejen součástí výroby, ale i samotného produktu Škoda Auto. Moje doporučení aplikovat 3D tisk zní, nebojte se toho. Vyzkoušejte to, kupte jednu tiskárnu, a vyzkoušejte si, co 3D tisk dovede a věřím tomu, že budete stejně jako já překvapení, jaké možnosti to otevírá. Škoda. Simply clever.